docela věkem. Pašák je to. Ty budeme muset skvělinko taky začít dělat. Nebo on dělat straní. Já mám přivolání, co jim vůbec. Počkej. Počkej. A tak ona bedřiška zase jako co. Děláme jako že... Jako na zkoušku. Ale já si to pošlu. Dobře tam vaře. Jo, dobře tam vaře. To můžu potvrdit, dobře tam vaře. Snídaně dostává, že si nabrat kolik chce. Tady. Našere. Greninko. Amy ne. Amy. To mě umí nepřekonat. Se budu se zavodit, že tam nejde. No já taky čučím. Ne, tady buď, hezky. Hodná. Ale ona je inteligentní, takže... Horta je tamhle. Máme inteligentního psa. Se budu se zavodit volenou, teda rovnou. No, já taky. Tam je to tak na hodně. Greiny, pojď ven. Greiny, pojď ven.
stromě. Pořád rovně. Hodná holka, zůstaň. Kde je Franka? Tak je dobře, no. Tak, hodná holka. Správně. Jaro, běžte blíž, jo? Hraný. Franko, pojď sem, Zavolej si na ní. Zavolej si na Glenny. Glenny. Hodná holka. Zavolej na Bobby, mě holky. Holky. To je taky holka tohleto, co přišlo. Jo. Mají všichni stejný polání.